Tady to máš teďka ukázaný vždycky na začátku. Progress to new weapon by eliminating enemy. Někdo hodně molotá dovnitř. A když zabijí víc lidí než jedno, tak máš granáty a tak. Kde se schováváš? Kde jsi někdo schovával? To jsi nebyl ty. Kde jsi? Povídej. Přeháněj. Jsi vevnitř, že? Čekal jsi na bomby. Jsem vystřelil něco málo po typkovi a jinak jsem nic neudělal. Tak ale když jsem se probudil, tak to je úctyhodný výkon. Je někdo háže ty flashbangy. No však, když zabiješ víc lidí, tak máš granáty jako bonus. To máme nějaký divný spojení. Jo. Občas to je divný sakra. On zase střílel přes zeď. Jo, že mám jakousi latenci. No, mám úplně psycholatenci. To je možný, že někdy něco ještě stahuje, no. 80. Tak 30. Asi zavřel dveře. Ne. Ten náš turtl se nemohl trefit. Cože? Tak to je debil. Spíš debil. Jsou tady nějak hodně Čechů. Jsem tam hodil Granska. Všimli jste si už? Ne. Uroba, tak to bylo hodně zajímavé. Ne. Kurně, vy jste dobře toho na pozicování. Já jsem zabil jednoho typka a pak jsem skočil a s tím v okně byl další typek a hlavně jsem ho taky zabil. Kdyby jo, tak by to bylo hodně zajímavé. Čekaj, to je docela jednoduché toto. Co, vyskočit a střelit? Ne, jakože hlídat si odkud jdou lidi a trefovat je. Ne, já jsem si nehlídal, jsem prostě skočil a viděl jsem ten, že tam je člověk. A to šlo ze vzduchu jako? Co? Vidíš, jak se to dělá? Ty zase skočí bez tak typek ze zhora. To už se těším. Zhebni. Jeden. Druhej. Kde je vás víc? Kde seš? Zaskempíš u bomby. To je úplně jasný. Fuck this! Fucking cheater. Já mám pistol. Máš deserta? No. Mám eagle. Eagle! Kdy vidíš, že tady tohle hra u Češi, protože tady jich viděl jsem nejpíči. Mám zajištěnou další zbraň, hej, co to je, máme dva afakery. Ten dva borci stojí vzadu.
tak to je docela outstanding, že jsem třeba teďka, že jsme tohleto kolo vyhráli předchozí. Teď jsi schovaný v šatně. Jseš ty bez, takže? Typek je tady schovaný v šatně. Jak to můžeš kurva vidět, když... Máme dva afekery, běže zabij, oni jsou na spawnu. Jsi mrtvý jako už? Out of fucking keyboard. Ale mám něco na střílení jelenů. Nedělá, jo, ale takhle se vidím. Normálně tam letí na hulváta, nesrad se s ním. Boom! Sakra. Zrovna jsem si spravil sluchátka. Boom! A to máme prostě dva týpky a fuck. Stýďte se, CDčka, stýďte se. Hraju s bukandýrem. A ještě jsem nedržel. Máte bota, vy máte aspoň místo afukera bota, tak mnohem lepší. Aspoň někdy něco udělá. A my máme... Sipni. Dva afukery. Čau. Mě netrefil. Já vím. Ale máš červenou ruku. Pane, já jsem policajt. Fakr... Ha, ha, ha. Se na to, 11-3. Zabíjej vlastní, fakt. Tady byl? No, nic napíšu. Jakože může zabíjet svoje? Bych zabil ty afekery hnedka. Zajímavý, týka se všichni hýbou, protože to jsou boti. Ne, jen jeden bot. Jeden je tam zůstal. Čo je divin? On běhý, tak jsou schovaný a stoupne se přede mě. Jak se leze nahoru, jo, tady ten žebřík, já už vím. No já mám si bombu, kurva. Fucking cheater. Lekoses? Ne. To byla sralda, že jsi mi na sebe narazili, ale. Takže kolo, že máš bombu, tak jsem tam šel. Jo, ty jsi vlastně neměl říkat. Proč? Klidně zase řekni, kde seš. Teď jsem ve skříni zrovna. Hovno. To pěkně kecáš. Aaaa! Asi tam víc. Sakra. Tak jsi tam byl, no. Dík. Kurně, já jsem myslím skočný přeskočil na deserta. Se mi zdá, že UMPčko jsem nikdy neměl. Minule. Interesting. Jacob, pojď si pro ňu. Au, ty jsi mě trefil normálně. Nedělej. Nedělej. Nesmíš. Obyvej. Kde jsou T-čka, sakra. Tady jsou T-čka. Aha. To je. Aha. Aha, žádný. Neříkej. Musím deřetem někoho zabít. Nechceš si přijít pro střelu do hlavy? Tak. Z desertu. Eagle. Eagle je hladový. Ne. Můžeme.
Tak jednoho bych měl. Chalána. Druhýho. Jsem schovaný jak bukanýr. Typický pishing green, vždycky schovaný tam jde na hajrlíku. Dalšího? Kde jste už? Kde jste? Uj, kdo je nejlepší hráč? Je, přesně. Dostal jsi tu hovadinku. To když si odemkneš, tak tam máš nálepku na zbraň. Nějakou. Je, můžeme. Chceš jít dál toto? No.